Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u našeho Facebook live streamu. Já jsem Petr Mann a zastupuji společnost Červa. A společnost Červa je výrobcem osobních ochranných pracovních prostředků. Co si zatím představit? Brýle, rukavice, nádherný pracovní boty, krásný pracovní oblečení. To je to, co děláme. A děláme taky náš Facebook live stream. V tom Facebook live streamu se snažíme vzdělávat vás, naše diváky, a to je jedno, jaký jste divák, jestli jste veřejnost, nebo jste osoba odborně způsobilá pro prevenci rizik, nebo jste obchodník našeho obchodního partnera, je to vlastně úplně jedno. Snažíme se vás vzdělávat na nejrůznější rizika, které vás můžou při práci potkat. Dneska jsme si připravili takový hodně speciální téma. To speciální téma se jmenuje pracovní a bezpečnostní obuv, proto tady mám takovouhle krásnou výstavku, ale jelikož něco o tom vím teda, ale jelikož o tom chci vědět ještě víc, tak jsem si pozval mého kolegu, specialistu na obuv, Romana. Takže přivítejte prosím Romana. Ahoj Petře. Ahoj Romane. Dobrý den všem. Musíš si zvyknout, že ten potlesk není slyšet. Jasně. Jo, oni tleskají teď, vítajte, ale není to jako vidět. Romane, první otázka. Pracovně bezpečnostní obuv. Diváci chtějí vědět, jestli a proč by měli nosit pracovní anebo bezpečnostní obuv. Tak pracovní nebo bezpečnostní obuv je k tomu, aby si samozřejmě chránili lidi své vlastní nohy při práci. Mm-hmm. A pracovní obuv je obuv, která je tvořená bez bezpečnostních prvků, s tím, že tam je jenom nějaká klasická podešev s protiskluzovou podrážkou. Mm-hmm. A bezpečnostní obuv ta je tvořená už z prvků ocelové špice anebo nějaké planžety. Takže to máme tady, viď? Výstavku. Takže do pracovní tam se to nedává. Tady ty bezpečnostní prvky. Do pracovní se určitě nedává. Se to určitě nedává, takže bezpečnostní je hlavně o tom, aby tam byly bezpečnostní prvky. Přesně tak. Prosím tě, otázka. Spousta lidí se mě ptá nebo mi říká, jo, to jsou ty s tou kaplí a ta kaple tam mi usekne ty prsty. Usekne mi prsty nebo mi neusekne? Mám to nosit nebo to nemám nosit? Určitě nosit. Myslím, že je to tak historicky daný, že kdysi dávno tak bylo, že ty ocelové špice se nedělaly kvalitně. A v té době to možná tak fungovalo, v dnešní době už ta ocelová špice je úplně z jiného materiálu. Takže teďka ta špice se zdeformuje. Samozřejmě pokud budete mít nějaký 10tunový předmět, který vám spadne na nohu, tak vás bohužel nezachrání nic. Je tam možnost mít špici i z jiného materiálu než z oceli? Určitě. Nebo? Dělá se ještě metal free, jako kdyby nekovová tužinka, což je z plastu, která je vlastně vystavená, nebo můžeme ukázat zde. Umí to samý? Umí to úplně to stejný. Jo, OK. Jo. A je to, a teď se zeptám takovou hezkou návodnou otázku, a je to lehčí? Myslím si, že říká se, že mělo by to být lehčí, ale podle mě to není pravda. Většinou tu váhu té obuvy dělá podešev. Mm-hmm. Takže na obuvi je to nejtěžší ta podešev a ne ocelová špice nebo nekovová tužinka. Tím, že dneska ten díl by měl být o tom, aby jsme si řekli, kam třeba si člověk má zvolit, jakou obuv, tak je tam nějaký základní rozdělení, podle čeho diváci můžou vybrat. Ale pracuju venku na stavbě a pak ten druhý extrém pracuju tady u nás v logistice ve skladu. Je tam nějaký rozdíl, co bys jako na první dobrou hned nám řekl? Tak určitě je důležitý o tom, kde ten člověk pracuje, jestli je to suché prostředí nebo mokré prostředí. Dle toho se samozřejmě vybírá ten typ obuvy, že samozřejmě do suchého prostředí, kde není třeba nějaký riziko toho, že může zatéct do obuvy, tak používá třeba bezpečnostní sandál s ocelovou špicí. Mm-hmm. Aby samozřejmě ta obuv větrala, aby to pro toho člověka bylo v tom prostředí příjemný. Mm-hmm. A v těch dalších prostředích, třeba když už se budeme bavit o venku, že bude pracovat třeba na stavě, kde je bláto, voda a tak dále, tak už je to bezpečnostní obuv třeba s S3, kde už to má ocelovou špici a planžetu a je to upravený, aby je to vodě odolný. Mm-hmm. A je taky, tady tu na to koukám, to je docela teda jako robustní ještě k tomu. Trošku robustní. Vysoká okopová špice, takže musí to vydržet úplně maximum. Ještě mám jeden speciální dotaz a ten se týká teda ne kompletní té obuvy, ale týká se spíš toho, jestli tam je nějaký rozdíl, jestli si zvolit, běžně se tomu říká podrážka, je tam rozdíl mezi těma podrážkama, podešvema? Určitě. Podešvy jsou z různých typů. Dělají se z polyuretanu, termopolyuretanu, anebo se dají dělat i z gumy. Mm-hmm. Jo.
Většina těch obuví bývá testovaných na SRC, což je maximum, co se týče protiskluzu. A teď zde máme tu obuv, jak asi vypadá. Můžou být i speciální typy podešví, kde už je to něco prostě lepšího. Je to třeba obuv, která má gumovou podešev ze vzduchovými bubliny. Toto je zrovna podešev od portugalské firmy To Work For. Kde je krásně vidět, že když člověk chodí, tak prostě je to tak krásně měkčený, že ten komfort pro toho uživatele je úplně maximální. Fantazie. No, já si myslím, že pro ten první díl tady to mohlo být takový hezký shrnutí všeho. Víte, jaký je rozdíl mezi pracovní a bezpečnostní obuví? Pracovní nemá žádný prvky. Přesně tak. Bezpečnostní má teda tu kapli, anebo může mít i tu planžetu proti propíchnutí, takže když budete pracovat někde v logistice a máte tam ty palety, tak v těch paletách jsou hřebíky, takže to je pro vás. Víme už taky něco o podešvích a já bych doporučoval si tenhle ten díl takhle jako projít. A až si ho projdete, tak se kouknete na další díl, kde bychom vám řekli už o konkrétních typech, které naše společnost vyrábí a které si od nás můžete objednat a můžete vyzkoušet a můžete v nich vesele chodit. Já bych teď poděkoval Romanovi. Díky. Děkuji. A děkuji za pozornost. No a uvidíme se příště. Mějte se. Mějte se.